Spojení navázáno, mistře. Můžete mluvit. Výborně, Zarie, mám pro tebe drobný úkol. Impérium je sice silné, ale stále nemáme dost bojovníků na to, abychom porazili Jedi. Máme málo schopných mladých učedníků. Jedině s nimi můžeme vytlačit Jedi z okrajových galaxií a pak je zničit úplně. Musíš mi sehnat spoustu nových učedníků. Nedávno jsem zachytil úryvek z komunikace mezi dvěma jedajskými mistry. Mohlo by vás to zajímat. O co jde? Mám tu nahrávku, hned vám ji pustím. Jak jsme na tom s přípravou letního výcviku našich mladých učedníků? Už máme nějaké vhodné místo? Ano, v soustavě Karpa 2 jsme našli planetu, která je vhodná. Jmenuje se Běleč a je málo obydlená. Navazujeme nyní kontakty s místními obyvateli a v okolí hledáme vhodná místa na mise. Běleč, Karpa 2, to vypadá dostatečně dobře. Snad se nám ten výcvik na začátku prázdnin vydaří. No to mám radost. Přivezou nám své padávany z bezpečí centrální galaxie rovnou pod nos. Toho tábora se musíme zmocnit. Jedi je přepadneme a padávany přimějeme, aby se přidali k nám. To nebude těžké. Dobře, mistře. Mám si to vzít na starost? Ne, povedu to já. Ale chci, abys tam byl taky. Zajistíš, abychom měli v okolí nějakého spojence. Kdyže to bylo? Na začátku prázdnin. Skvěle. Na začátku prázdnin tedy zaútočíme na Běleč.